To je jak atomový výbuch. Já fakt, že pojedou. Lup ho tam. To je poprvé teprve. Ono je zase zpátky dolů. Se bojím, že asi oblíbený úkaz s dvojitým východem slunce asi neuvidíme. Protože tohle už... Teďka výjimečně ne, ale jinak ne. No jinak jako opravdu. Mám štěstí, zrovna není zatmění. No ale viděl jsem, že trošku začala se klesat. Ne, to mi bylo víc vidět. A tadyhle to je už normálně. Ale moc mě zatím nehře. Tak tohle bude nejakčnější video, který jsem kdy natočil. Tak Dané, vybavujem. No, vyfotí. Lamorku vybavujem. S boostrem. Ale no tak. Slunce v duši. Tak tam je to? Ty se přitom natáčí. Vlastně dík. Tady. Dáme. Slunce v duši. Jak září úplně. Tak tohle bude první instruktážní video, jak správně hrát Magic na sněžce při východu slunce. Jasně. Použijeme šálu edice Magic 2009. Tak, no, bustu stěli. Co? Tam země. Token, soldier, jo. Pavouk. Hezky. Umáč. Jo, to je hezky. Sunty tam to není, víš, to jsem dělal. Na Pavouka. No dobrý, no. Je to skoro Santitán. Slunce nevytáhlo Santitána. A to je pěkně hnusný ten pavouk. Ukáž si, že to je přesně. Tak, ten nápad. Hydrogen control. Chceš příběznýho? A my to jdem zkazit. Tak, kde sedíš? Tady. Jaký fejkujem? Vyšší začíná. Jedeš.
Já to nemám rozmíchaný, já mám na konci Nepřipravený. Jeď. Ale rychle. Teď nebudeš mít trestného panáka. Tak to je v pohodě. Já si musím dát asi. Katy na kameru pěkně. Vypí se, hele. Daj si panáka. Jo, půjď. Nezamějte. To ze mě zachytnul, to je poklad. To vypadá jako primitiv. No dobře, tak jo, tak. Nejvyšší hra. Hraješ. A mohli bychom zkusit ještě čtyři. Hraješ. Vzdej to. Najednou vítězství, jo? Nevyloží první kričuru. Tak jsem prohrál, jo? Jo, ty máš tenhle. Ale já mám turnajový, to není fér. On má nejsilnější rytíře na mě. Jedu. Stejně to. Skvělé. Za 2. Což by se nedalo držet. A 2 životy. Porcelánový bojovník. Aj sakra. 18. Porcelánový bojovník. Dobrá.